Je 11. natáčecí den, teda noc, a to znamená, že jsme na place a že jedeme zase všechny prudit. Robečo, kde jsme dneska? Hele, prosím tě, jsme u chatky a dneska se bude umírat. A jak je dobrým zvykem u pomocňáků, musíš se za každého mrtvého vlastně oholit. A nebo ostříhat. Já jsem se oholil, protože dneska umřou dva lidi. I ostříhal. Ježíši Kriste. Jedem do hajzlu. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. Kamaráde, ty seš 11. natáčící den furt ve stejných hadrech, ty se nemůžeš převliknout. Podívej se, jak vypadáš. Já tady právě tak jako dohlížím na to, aby to všechno šlapalo. Pepíno, jak to, že Robertovi došla baterka? Dělej. Ty jsi tu svojí nabil a teď mě zkoušíš? Ne, Robertovi fakt došla baterka. Jak se to mohlo stát? No stane se to lehce, protože zatímco ostatním členům štábu třeba neměním baterku ani jednou za ten den, tak Robert je člověk, je to samozřejmě pomocňák, takže komunikuje úplně nejvíc. Teď třeba komunikuje zrovna. Takže prostě on je zhruba baterek, no. Jemu měním třeba baterku třikrát za den a přitom ostatní baterku má ještě z poloviny plnou, no. Proč nemůžem ukázat lidem, co se tady dělá teď? To musíš na JC, jo. Zeptej se Cyrila. Běž za JC. Já jsem ti říkal, až s tím vypadneš. Proč nemůžu točit hraný záběry teďka? Neskoušej to, nemůžeš. Ne, vůbec. Ale teď si vemte, že se něco stane, něco vtipného třeba. No, to se stane, no. Vtipný věci jsem dneska nedělal. Klíčový moment české kinematografie. Takový milník. Kluci, je to vaše miminko a vy zakazujete natáčet porod vašeho dítěte. Super, nechci, aby mi cizí chlap koukal do intimních partií mýho dítěte, vole. Kristý, a je všechno v pořádku? No, ty vole, jako není. Jak to? Všichni se na tebe stěžujou, že je otravuješ. Aha. A já jim třeba teďka. Peďo, prosím tě, ještě potřebuji vědět, jestli... Pan ředitel s váma nebude mluvit. Nech rejžu, prosím tě, neotravuj, jenom reportérska. Viděl jsi kluky od kamery, jak běželi na oběd, se mám přirazili. Jestli chcete, tak vám něco můžu ukázat v chatce. Zdravím, pánové, hele, ten týpek, co tam díluje tu trávu, tak je vzáru na place a produkce vás prosí, aby se to nějak vyřešili, protože to není dobrý, jo? Slyšeli jsme to, jdeme pro něj. Musí neblbněte, já jsem nic neudělal. Klid. Pytle nebyly moje. Máš za to ty hajzle. Já tady dělám. Kolo, tady budeš pak srát, vole. Nazdár.